Krásné dobré ráno, já vás vítám u nového vlogu a v dnešním videu se podíváme do Brna zase po dlouhé době. Já se jdu tam odstěhovat z kolejí, zrušit si smlouvu a bude to náročný, ale vezmu vás s sebou a doufám, že to společně nějak zvládneme. Tak jo, teďko je 5:20 ráno, já už jsem oblečená, připravená. A za chvíli vyrážím. Tenhle ten loďák je velký skoro jako já, ale nevadí. Mimochodem tamhle nám rekonstruují kulturní dům, tady jsem měla maturitní ples a teď je to taková ruina, no. Ale snad to v blízké době bude vypadat takhle. Tak uvidíme, držím jim palce. Zabírám půlku autobusu. Jsem v Chomutově, autobus byl docela plný. A teď budu čekat ještě asi půl hodiny na autobus do Prahy. A je za 2:50. To nevadí. Jsem v Brně. Jsem úplně nadšená. Omlouvám se za ten opar. Ale nemůžu za něj. Plán je následující. Vyklidit to tu. Až mi je to líto. Tady všechny ty fotečky a tak. Já jsem tady jeden na den. Tam je taky líto. Mohla jsem tady být díl. To nevadí. Já mám v pátek a v pondělí zkoušku, takže to by stejně nepřicházelo v úvahu. Takže prosím pěkně mám dobaleno. Tady ten kufr, tady ten kufr, tady ten kufr, IKEA tašku, batoh, do kterého potom ještě zbalím. Tady ty věci. Tady už mám jenom, tady to je můj ručníček na ráno, ale jinak už mám zbaleno, takže celý den mi to zabralo. Už je myslím 7:30 nebo nějak takhle před 8:00 a asi to nakonec nechám u kamarádky, ještě se s ní teda domluvím přesně.
jsem si pro hranolky se sýrem, co jsem si kupovala přes nesnězeno. Pustím si k tomu nějaký filmeček. Čelenka! A musím teda říct, že mě dost baví chodit po Brně. Teď už jak nemusíme mít roušku, když kolem nikdo není, tak mám zase pocit, že je všechno v pořádku, že jsem zase v Brně, že nemusím mít roušku, že si jdu dát něco dobrýho a pustit si Netflix a prostě mám úplně radost. Akorát je mrzí teda, že zítra pojedu zase domů a budu se muset učit a tak na zkoušku, protože nic neumím. Už je to v pátek, ach jo. Nevadí, ale dneska jsem v Brně a dneska je můj den. Tak jo, už teďka to neutáhnu a beru ten jeden velký a jeden malej. Jedu ke kamarádce, nestíhám, jdu. Čus. Je tam celkem hit, to jsem nečekala. Jdu pro další věci. Půlka odnesená. A dalo mi to zabrat teda. A few moments later. Tak už jsem odubytovaná a řeknu vám, a už nikdy víc. Příště, na další semestr, přijedu s jedním malým kufrem. Protože tady to tahat, mě všechno bolí. Ještě, že mám tu denču, že si tak k něj můžu dát, protože jinak bych nevím, co dělala. Protože donést to už jenom ty 4 zastávky je úplně nekonečný souboj pro mě. One eternity later. Máme piknik. Tady do vlogu. Jo, tady je moje zachránkyně, u které budu mít kufry. A konečně máme piknik. První. Společnej, mňám, jdeme jíst, protože je kolik je hodin? 11:30, ještě jsme nesnídali. Jo, takže to je oběd. No, to je to takový brunch, ještě jsme nesnídali, no. One week later. Dobré ráno, už je asi týden pryč, potom co jsem byla v Brně a dneska tam jedeme opět. Tak jsem se rozhodla, že vás vezmu opět sebou, protože jedeme tak trochu na výlet, jedeme autem pro ty moje kufry, ale zároveň si tam uděláme tak trochu výlet, protože tam budeme i spát. Tak se těším a vy se můžete těšit taky. A vyzvedla jsem si věci a teď se jdem ubytovat. Přijeli jsme do Brna a jsme ubytovaní v hostelu. Hrozně se mi tady líbí, za náma taková teráska, to je od kavárny, která sem patří. A tamhle je stará radnice Brna. A my za chvíli půjdeme do města, tak vás vemu sebou.
na cestě na Špilberk a tamhle máme Masaryka i s rouškou. A tamhle máme moji školu a tady máme kostel, kde je svatba. Takže, a tady mám můj peďar, krása. Už jsme prošli půlku Brna, všichni už jsou ztracený, až si to nechápu jak, když tady v Brně vždycky dojdete do stejné uličky, nakonec skončíte na Česky. Jo. To je úžasný. Dobrý výlet jsem vymyslela. Před moje očekávání byly hezký, byly úplně super a tohle to jako... Překonalo, jo? Je to nad? Nad moje očekávání. Pecka. Jo, je to hezký. A těšíte se na zvonkohru? Dobré ráno z Brna. Ještě mám radost, že jsme tady. Ale už budeme pomalu odjíždět dneska dopoledne a za chvíli se nasnídáme a budeme se muset pomalu odubytovat. Ale zase je venku příjemně sluníčko, teplo. Jak vidíte, mám to stejný kýlko na sobě, protože jsem se sebou nic nebrala, už tak tam mám tolik kufru, že se sotva vejdem do toho auta. Spíš nevejdem, než vejdem. Možná vám to ukážu. Ale mám ohromnou radost tady z toho ubytování. Takže to moc doporučuji, když někdo budete shánět ubytování v Brně pro 4 osoby nebo pro 2 osoby, protože tady ještě jeden pokoj, myslím, pro 2. Tak hostel Mitte se jmenuje, myslím. Je to v ulici Panská u velkého špalíčku, u hlavního vchodu, vedle mezi Zelňákem a Svobodňákem. Takže úplně skvělá lokalita a za příjemný peníze a je to tady fakt pěkný. Takže to vám doporučuju a jdu se najíst, mám hlad jako vlk. Lizinko, už jsem tady! Už jsem tady! Kufry doma. Hurá, a my taky. Vík, už jsme tady všichni. A jak poznáte, že jste doma, jednoduše prší tady. A není tady 25 stupňů a jasno. Každopádně, jak vidíte, já už jsem taková... docela zničená po cestě. A teďkon jsou asi... už čtvrtý, čtyři, nevím, tak nějak. A já jedu teďkon, nebo jdu si pro auto a jedu autem někam něco vyřídit, tak, ale to už není součástí tohohle videa. Takže já se tady s váma rozloučím takhle na ulici pod deštníkem a doufám, že se uvidíme zase příští týden u dalšího videa. Tak jo, mějte se krásně, omlouvám se za tu dlouhou pauzu
co teďkon byla, ale zkouškový nestihla jsem. Snad to chápete. A doufám, že vám zkouškový vyšlo dobře, anebo jestli ještě máte nějaké zkoušky, tak vám držím palce. Tak jo, ahoj!